Stává se vám, že vás lidi poznávají na ulici kvůli MasterChefovi? Bohužel ano, já se bojím úplně vycházet z domu, já jsem teda moc nevycházel. Já jsem si právě říkal, že vy jste takový ne asociál, ale nebo... No já jsem asociál, já mám takovou sociální fobii svého druhu a jsem hrozně rád, když jsem někde v ústraní, když se vlastně zavřu do své sluje a tam zatáhnu ty rolety a teď tam jenom mám puštěný počítač a dělám tam nějaký grafický design, takže pro mě je to samozřejmě taková spíš neblahá zkušenost, že já jsem vycházel víceméně jenom se psem a teď, když někam jedu, potřebuji něco vyřídit, tak mě zastavují různí lidé různého věku a většinou se chtějí fotografovat. Už když ze začátku té soutěže, když jsem se tam objevil asi ve dvou dílech, tak jsem jel na Jižní Moravu do Kobylí na takovou tradiční vinařskou akci. A tam už cestou v Brně se mnou fotografovali tři lidi a potom na tom koštu ještě dalších sedm asi. Jo. Tak to bylo opravdu náročné. A je to taková daň za v uvozovkách popularitu, ale ta popularita naštěstí jenom dočasná, protože za tři měsíce si na mě nikdo nevzpomene. Myslíte? Doufám. No, dobře, já samozřejmě z vás nemůžu tahat, jak to dopadne. A to ani nechci vědět. Dopadne to dobře. Abych nebyl tak to bez pochyby, ale abych nebyl překvapen. Vypadnu na nějakém desertu a půjdu domů. OK. Ale spousta lidí, kteří byli jenom finalisti MasterChefa, tak pak jako nějakou gastro kariéru rozjíždějí dál. A to láká, nebo spíš ne? Já jsem se tam ocitl vlastně omylem v té soutěži. To nebyl plán, to nebyl záměr. To byl omyl, který vznikl jenom z hecu. Že jo, takhle. Jsem se nechal prostě vyhecovat od manželky. Ona není ráda, když to říkám, ale nechal jsem se prostě vyhecovat na základě nějakou historky, kterou nebudu opakovat. A mě nenapadlo, že bych mohl postoupit mezi 16 amatérských kuchařů. A mě nenapadlo, že bych se tam mohl nějakou chvíli zdržet. Takže já jsem neměl připravený žádný plán, co budu dělat. Oni se vás neustále ptají, jaký máte sen. A tak já žádný sen nemám. Já jsem si většinu svých snů vlastně splnil. Žiju celkem spokojeným životem. 20 nebo 21 let dělám práci, která mě těší, která mě naplňuje, takže neměl jsem plán, že budu otevírat restauraci a že se ze mě stane prostě nějaká celebrita na Instagramu nebo něco takového. To nejsou ambice, které bych měl. Jediná věc, kterou bych asi já mohl dělat, nebo jak bych s tím mohl naložit, je, že bych zase se vrátil k těm knihám a udělal nějakou knihu, která bude mít to gastronomické pozadí. A já jsem to tam v té soutěži i říkal, že mě by hodně jako lákalo dělat knížku, která by se vztahovala ke klasickým českým a moravským zabijačkám. To je téma, které mám hodně rád. A to může být výtvarně hezký. Tak, a je více způsobů, jak to uchopit. Mně by přišlo docela fajn vlastně ukázat v nějaké formě tu tradici. Ono tady publikace na tohle téma prakticky neexistují, jsou jenom takové řeznické kuchařky, hodně jako technicistní. Ale potom zároveň ještě z toho vyjít a říct si, dobře, tak sice na zabíjačkách se dělají takové a takové produkty, že se potřebují spotřebovat všechny různé části vnitřnosti, laloky a takové věci, ale většinou to pomelete a uděláte z toho nějakou jitrnici, tlačenku, tady tyhle věci. Ale spousta těch surovin, jako jsou třeba ta srdíčka, nebo jako je jazyk a tak, mají i zajímavější využití, že z nich můžete dělat pokrmy, které budou vypadat jako ten takzvaný fine dining. Že můžete si vzít třeba jazyk vepřový nebo hovězí, můžete ho strčit do toho sádla a můžete ho konfitovat 10 hodin a pak máte nádherný měkoučký jazyček, který jenom oloupete z toho ořezu, si uděláte perfektní omáčku, můžete si do toho dát, co já vím, portské víno, můžete si do toho dát koňák, červené víno, všechno možné, můžete k tomu udělat nějakou zajímavou přílohu. Takže podívat se na ty suroviny ještě trošku jinak, na ty odpadní suroviny, jako jsou kachní žaludky třeba, které když se krásně jako pomaličku uvaří nebo zase ukonfitují, tak můžou být perfektní. A říct si, pojďme ještě jako vymyslet pár nějakých jídel, která jsou tady z těchto méně používaných surovin. Každý zná vepřovou panenku, jasně, ale málo lidí si koupí hovězí jazyk, který je skvělý, zauzený. To zní slibně, to se těším, to si pak koupím. Jestli ta knížka někdy vyjde, zařadím ji tady mezi do knihovničky.